Přivítat oficiálně na dnešním oficiálním ukončení prázdnin. Tato akce je pořádána samozřejmě pro děti, pro všechny sousedy, kamarády, známí. Jsem rád, že se scházíte postupně. Nicméně hlavním cílem této akce je, a to vám musím říct, chceme tady podpořit rodinu Hipšovu, tyhle ty dva bezvadní kluky, kteří jsou tady dneska s námi. Za nedlouho je čeká další lázeňský pobyt rehabilitační a na ten budu potřebovat dost peněz. Tudíž jsme se rozhodli tuto akci uspořádat. Tam na baru je kasička na dobrovolné vstupné, to znamená, kdo přijde, budeme hrozně rádi, když tam přispějete jakoukoliv částkou. Na baru jsme se dohodli, že po 100 korun se nejde, ale to nechám na každý. Nicméně, musím poděkovat samozřejmě obsluze, která to tady pomohla zajistit, připravit. Bar funguje bezvadně, využívejte ho. A každopádně, první, co bych začal, tak chtěl bych poděkovat a přivítat první kapelu. Hned po ní bude následovat kapela 365, na kterou jsem těšil já samozřejmě. A mnozí další, a hned po nich bude nastupovat kapela Vine. Je potřeba říct, a to chci zdůraznit, že všichni ty lidi, kteří se o tohleto starají,
kapely, které přijeli zahrát a zvuk, který tady vidíte, takovýhle profesionální, tak všechno se děje zadarmo. Nikdo si za to neveme tady od nás ani korunu. Prostě přijeli tohleto odpoledne podpořit s tímhletím materiálem a s tím, co umějí. Mohli by někdo dělat peníze, ale jsou tady s námi a jsou tady proto, že vidí, o co jde a že chtějí. Takže ještě bych chtěl říct poslední věc. Samozřejmě jsme se snažili to odpoledne vyplnit nějak pro děti. Takže pro děti je tady připraveno různé vyžití. V první řadě tady za tou budou velikánskou, na hřišti bývalým fotbalovým, tak jezdí minibajka. Teď jsem se dozvěděl, že dojezdila, ale pokusíme se tam odstranit, takže to můžou děti využívat. Vše samozřejmě zdarma. Ve stodole je střelnice, kdokoliv si může střelit. Tamhle v garáži je připravena veškerá malířská produkce, takže děti můžou malovat na velikánský papír i obrázky, které napadnou. Tady hnedka za rohem za budovou přístupu, tak je balování na obličeje, je tam potom úprava vlasů, už jsem tady pár takových opravných viděl, vypadá to moc pěkně. Hned tady vedle mě je další soutěž, spinpongový míčky a co bych chtěl zdůraznit, tak je tady skákací hrad, který nám zase zdarma v rámci své kampaně nabídla politická strana ANO. Osobně s ním přijel pan Josef Učík, který kandiduje na podzim do Senátu. Takže tento hrad je pro děti k dispozici taky a taktéž zdarma a pro nás ho přivezli taktéž zdarma. Takže děkuju všem, kteří se podíleli, hezky se bavte. Chtěl jsem s tebou žít, většou lásku dělat, to věř teď víš.
przywiązać. Nie tak, co gdyby dzień też się zbudzi, jak już które musisz spać. Człowiek tak nieraz czuła gdyby coś nie odejesz i co ma zaraz się włożej ty. A kto na czystej papiera jednak co gdyby tak się to piszu, jak dychasz, jak chodzisz, jak mówisz, jak wybrać dzieło. Jak dýcháš, jak voníš, jak mluvíš, jak vypadá tvý tělo, už na posteli leží. Pro případ, že bych to někdy zapomněl, tak si to píšu. Jak dýcháš, jak voníš, jak mluvíš, jak vypadá tvý tělo, už na posteli leží. Pro případ, že bych to někdy zapomněl. A ty se stydíš, tak hezky, tak krásně jen ležíš a pohráváš si s losy, když píšu tyhle básně. Pro případ, že bych to nikdy zapomněl. Zapomněl. A ty se stydíš tak hezky, tak krásně.